Z vězeňského ostrova v Lego City prchají vzbouření zločinci. A policie nutně potřebuje nový policejní člun. Hej! Postav rychlý policejní člun, zvedni kotvy a pust se do pronásledování. Pořádně na to šlápni, už si skoro u mostu, chytni zločince a zachraň svoje město. S novým výkonným policejním člunem od Lego City. Více se dozvíš na Lego webu.